Takže já vás vítám u dalšího mého nekvalitního videa, moje jméno je Lucas Games a dnes budeme po dlouhé době hrát opět Mafandu Mafii a dnes nás čeká další mise, radši to žvíkej ty kokote. Tak, Saru jsme odprovodili a jdeme pokračovat dál. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslejí? Že je to tady nějaký zastranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Jo, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Spolehněte se, pane. Dají v naší čtvrti BURDEL! Tak. Ježiš, já si zase budu muset ubrat tady sensitivitu na myši. Jo, tady je gramofon. Ten tady by měl spustit písničku, kterou já za boha nemůžu nikde sehnat, protože hej, věřte tomu nebo ne, Steam verze Mafie samozřejmě nemá soundtrack, protože je licencovaný, tak se musíte stáhnout zvlášť, jenomže tenhle ten song tam prostě není. Prdele, za to můžu vysrat. Co je, Franku, ty starý čuráku? Promluvit si s Frankem. Je dobře, že se o ty uličníky postaráme. Lidé nám budou... Jo, aha, jo, jasně, postaráme. My se postaráme, Franku, ty starý chřestýši, ty užovko jedna zasvíněna. Stará vole, že se o ty rošťáky postaráme. Já se o to postarám tady s Pavlem, ty idiote. Ty nepohneš ani s tím svým debilním oblekem, kurva, který je zavšívený, rozžmoulaný, kurva, holubem posraný. Kurva, zavírej za sebou. Nebyle. No a my se půjdeme podívat za Beefmeistrem. Ale napřed musíme ještě... Tome, děkuji. Kdo ví, co by se stalo, kdyby Sáru nedoprovázel? No, nepřišla by o panenství, to by se stalo, ty idiote, no. Chceš mi mít dlužníkem, tak... Nemáme čas. Co? Tak ty ještě si budeš kurva na mě vyskakovat, ty buzno jedna stará? Ty jsi mým dlužníkem, no tak kurva si tam... Dej mi chlast na týden zadarmo, ty prase jedno. Tak. Ježišmarja. Pohni Pavláte. Debilní. A ty se taky zvedej, ty plešatej blbce. Ej, já znám kořalo skurvenej. Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej. Tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, kdyby byl upřímnej, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle kolty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Jasně, dej mi kuličkovku, baseballovou palku mi dej taky. Nejradši přetáhnul tohle čuráka. Ale pohní, Pavláte, trvá ti to. Jak nálačno sraní. Teďka ještě potřebujeme od toho, ne? Od
Já vlastně nepotřebujeme od Ralfa auto. Teďka pojedeme lasičkou, lasiterem, no nástup ty blbče. Jej! Jo, tady se to ovládá šipkama, aha. Já jsem kokotek. Ach bože. Žádné ovládání na šipkách, vy kokoti. Tak. Tady nějak najdi toho bachratého beefa v Chinatown, v Chinatown. Tak jdeme za tlustým beeftekem. Je v Chinatownu. V definitivní edici se potom dozvíte proč, co, jak, kde, jak, proč je v čínské čtvrti. Ty si ten klakson taky strč bičo do nosu nebo do prdele. A ser na mě, blbečku. To k seru ty sirény policijní, nejotravnější zvuk snad z celé hry. Hej, už pokoj, já tu nejsem. No, pouta, no naštěstí to zmizlo. A tady je ten beeftek. Zastav, tohle je ono. Počkat, ale mě se tady zdá být to nastavení trošičku zase na hovno. No jasně, úroveň detailu zase v pičiburgu, stíny velmi vysoké. Tak. Jdem. Vystup z toho. Co? Ha, tam chtěl někdo jako přijít? Nazdar chlapi, jak jdou kšefty. Nazdar ty tlustej bastard. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělal? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieri. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Nevím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova Bridge. Je to kousek vodců. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvor. Tu babku, jak vám sejmul. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife, máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. Čau, ty tlustej beefmajstře. Jeď ke starému autoservisu, no tak, nasedej blbečku, jedem. Ježišmarja, Pavle, proč to takhle celý obíháš, do prdele. No, tady je zablutej. Počkej, aha, počkej, tudy ne. Tudy. Tuhle beefmajstře, mám se v tě přejel, uhni píčo. Uvněte čuráci. Tak. A my teďka pojedeme za těma zmetkama a naložíme jim, co se sluší a patří. No akorát to moc nevyjde podle plánu, do prdele. Počkat, ale to je nějak divně, ne? Nějaké divné, ne? Jak jsem to kurva zase zajel? A ne, dobré, tuto je. Uhněte pičusky. Tak. Myslím, že jsme na místě. No, to bude ono. Tak, vypadni ven. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílej. Tak, vykopnem ty vrata. Na to tata. Na to děda. A jdem si pro ně. Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Já ti ho zahlásím, ale pěkně tvrdě. Kurva, Pavle, uhni. No, piruetka na závěr. Tak jdeme na další zmrdy.
se do něj netrefil. Pěkně dostal další. Au, husím krkem opáčidlem do mě. Počkej. Co? Pavle, tohodle, bramboru. Pana bramboru. O! No, konečně. Zmrdečci. PlayStationové verze oni chcípnou rychleji, no ale tady, a dokonce dávají kopačku Tomas, ale tady to je takové ojebané trochu, no. Děkuju. Ještě, že jste se ukázali. Není zač. Ještě s těma grázlama někdo zatočí. Jak to, že mluvíš, když jsem tě zabil? Tak, jdeme na ně. Teď to se skočíme. Tady si někdo přišel pro trochu... Tome! Ty parchanti vytáhnou mouchačky! Ukažu se na baseball! Postříme ty svině, tady jde o krk! Postříme ty svině, tady jde o kachní krk, ty kopy. Tak si nabij, blbečku. Pičo, ten uhýba kulkan, co to je, vole, za Matrix? A to jsem spíš já takhle, vej. Tak další dole. Ty už taky zdechni, vole, flanelko. Přebí to ty debente. O, ten měl u sebe magnumku. Kurva, poslední dva náboje. Jak to, že nic nenalezeno? A čím to teda potom po mně střílel, ty kokot? Je to. Ty hry z Call of Duty se nezapsou. Tak jdeme dál. Call of Duty nehrál ani nepamatuju. Ahoj, buzerante. Au. Oh. Dobře, tak tady jsem dostal do pupíku. Thomas Angel zdechnul. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílej. Do prdele. Zase celý znova, kurva. Ale naštěstí tady to půjde celkem rychle, protože jak je zezadu naperete do lebeně, jim lupne za chrtáním a je po nich. No tak ukaž. Tak, piruetka. No už je před náma, nemusíš ho hledat. Pohni Robertkem. Jdi do prdele. No, super, takhle. Další dole. Pěkně, no, chytni se za tvář. Pavle, kurva, co děláš? Ty už máš jenom 56 životů. Děkuju. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Já jsem zatočil s tebou, trošku, jestli nevadí. Tak vytáhneme kolťasa a jdeme na věc. Aby si někdo přišel pro trochu. Ty pohádi vytáhnou bouchačky, vykašli se na baseball. Posral ses? Tak další dole. Au. Další dole. Pecka. Výborně, tady ta je trošičku přeblíkává, jak jsou na sobě pěkně dva buzeranti. Dávají si lžičky zmrdi. Tak počkat, ale já chci. Colt, tenhle, 19.11. O, on se tam bugnul, tak jen tak tam zůstaň. Tak. Bum. Do hlavy. No. Hajzo jeden zasranej. O, tu je ještě jeden. Pěkně dole. A nahoře je ještě jeden. Zmrdečci. A je to.
O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou gangsta, bič! Jak drží tu pistoli? Jaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Zpětný raz nic. Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Tomáš ten vůbec neví, co se děje. Svině! Naserej, blbče. Pavle, co děláš? Na stop. No nejedeš, blbečku. Onem, za nima. Já myslím, že jsem mu prostřelil gumu, ale nejsem si tím jistý. Jo, prostřelil. Tak pojďte vy zmrdi. No střílej. Tady nebylo to zabradlí. Nabíjej. Jeď. Tady to nedá, blbeček. Čo, dobře odletěly ty vrata. Skoro, já vím, že jsem to kolikrát na ní pořádně napral a on úplně vyletěl kam si do řiti a stejně skončil tady na konci v té lokaci. Hehe, blbeček. No, už tě skoro máme. No, jako neutečeš. Počkej, tu jo. Jo, mám ještě ten Magnum. Jecka. No, ale tady už někdo odzvoní. Mrdi! Běž a doraž ho! Pořezaný rypák! Co pak, je ti ho líto? Takových parchantů ti lítobek nesmí. Je sice bezbraný, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera Co koukáš, jako by ti spadly kurde kočky vole do pračky? Eliminace nové možnosti jízdy, paráda. No, ale já se pro tuto epizodu tady s vámi rozloučím a uvidíme se další epizody Kněz. Zatím čus.